Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska vám představíme absolutní novinku od světoznámé firmy Taipan, která přichází s prvním semiautomatickým modelem pod touto značkou. Je to jedna z mála semiautomatických zbraní na světě, tak se strašně těšíme na její testování a těšíme se na to, jak bude úspěšná na trhu se vzduchovými zbraněmi. Pojďme se na to podívat. Novinka od firmy Taipan dostala modelové označení Slash. To znamená, není to pokračování hodně známého modelu Veterán, potom byl Veterán 2. Vždycky to byly pouze bullpup verze vlastně a každý si myslel nebo bral, že značka Taipan je synonymem pro bullpup zbraně. Tak teďka vlastně došlo k vyvrácení této mylné představy. A designéři nebo konstruktéři vlastně navrhli novou zbraň a nový nabíjecí mechanismus nebo přebíjecí mechanismus a celá zbraň se teda jmenuje Slash. Můžete se na ní podívat nebo uvidíte vlastně 4 modely, 4 typy této zbraně. Základním rozdílem je vlastně tato klasická standardní výbava, která má spodní arkalištu a vlastně je buď v délce 400 nebo má hlaveň v délce 420 mm nebo hlaveň v délce 550 mm. Záleží, kterou chcete využívat a jestli chcete, aby ta zbraň byla maličká a lehká, pro mě je to super tady ta malá verze 420 hlaveň, protože váží opravdu neskutečných 2,8 kg. Vidíte, že je to lehoučké, bez puškohledu to téměř nic neváží. Ta zbraň je takhle konstruovaná, protože spoustu lidí vždycky vytýkalo semiautomatům, že jsou těžké, že mají své nevýhody a neduhy, tak konstruktéři od značky Taipan se snažili odstranit. No a druhou variantou je vlastně zbraň s taktickým předpažbím, kde chybí arka, ale zde není zapotřebí, protože zde je taktické předpažbí, které má po celé délce toho předpažbí vlastně M-locky, kde můžete uchytit jakékoliv příslušenství chcete. Záleží opravdu, která ta varianta se vám drží lépe, která se vám líbí více. Za mě je nejlepší ta standardní varianta, i když někteří říkají, že je to zvláštní, že tu je prázdný prostor. Poprvé, když jsem ji viděl, tak jsem si říkal, ano, není to až tak pěkné, ale čím díl ji mám na očích, tím více mi líbí a strašně příjemně se drží ta zbraň. Řekněme si něco k těm technickým věcem ještě. Každá zbraň je vybavená kevlarovou láhví Inocom, která má kapacitu 300 kubických centimetrů a maximální plnící tlak celé té zbraně je 300 barů, takže se nemusíte bát, že byste to přeplnili a nemusíte se dotazovat, zda je maximum 200, je opravdu 300, bude to psané i na zbrani. Dále, co je k těm technickým věcem, součástí každého balení jsou 2 zásobníky. Jeden je speciální na diabolky, druhý je speciální na slagy. Každý z těch zásobníků pojme extrémně dlouhé slagy, myslím si, že až, nebo tu délku upřesníme určitě v popisu toho videa. Ten zásobník, jak jste již u Taipanu zvyklí, on je jiný, já vám ho vytáhnu. On je jiný, ale je strašně robustní a je to vlastně bez dvířek, nepředepnutý, klasický zásobník, který znáte u Taipanu. Diabolky i slagy se musí zatlačit, ale mě to vyhovuje, protože nemusím pořád předepínat nějakou pružinku a nadávat u toho. Prostě je to jednoduchý zásobník, na kterém nemáte co zkazit. Celé to nabití toho zásobníku je velice jednoduché. Vlastně jenom ho zastrčíte do té správné polohy a zandáte pojistku, která je umístěná zde. Čím se celý Taipan Slash vyznačuje, tak to je extrémní nebo novým vlastně přebíjecím mechanismem a také novým regulátorem a také novým ventilem. Ten ventil patří k jedním z těch nejrychlejších ventilů na trhu, to znamená otvírání a zavírání je opravdu rychlé, protože zde netlačí diabolku nebo to střelivo dovnitř do hlavně jehla, ale je to tlačené vzduchem, tím pádem musí docházet k extrémně přesnému a rychlému otvírání a zavírání, což si potom ukážeme při střelbě v dalším videu, kde uvidíte, jak ten Slash je schopný extrémně rychlé střelby. Výkonově tato zbraň jde nastavit od 16 joulů až v podstatě do úctyhodných 220 joulů.
protože ráže u této zbraně budou 4,5, 5,5, 6,35 a 7,62. Nyní jsme testovali už i 220 joulů a opravdu máte se na co těšit. Ta zbraň už má zpětný ráz, ten výkon je extrémní. Co se týká regulátoru, ten je umístěný pod lícnicí a vlastně namontujete si jenom speciální spojku na další manometr, abyste si ho byli schopni nastavit. A regulátor je nastavitelný až do 170 barů, takže plné nastavení jak regulátoru, tak i výkonu. Jinak klasický manometr je umístěný v zadní části. Ano, je hůř dostupný, že nejde vidět na první pohled, ale zase je schovaný a nedochází k jeho poškození, když třeba tu zbraň, nedej bože, už pustíte nebo vám spadne. Na co si konstruktéři vždycky dávají u Taipanu velmi záležet, je to, aby ta zbraň strašně dlouho vydržela. I to černění je dělané vlastně, nebo celý ten povrch není pískovaný, ale je omílaný, tak jak jsme na to zvyklí u palných zbraní. A tím pádem na první pohled je trošku lesklejší ten povrch, ale je odolnější vůči škrábancům a vůči dalšímu povrchovému opotřebení. Další věc. Při prvním nabití nebo při první střelbě jenom natáhnete tuto malou páčku, no a potom už střílíte v semiautomatickém režimu. To znamená, nemusíte stále přetahovat páčku, stále posouvat zásobník, on se přetáčí sám, vy vlastně jenom mačkáte spoušť. Co je výhodou je, že když tu je ta páčka oproti jiným značkám, jako je Huben, nebo teďka americké značky, které přicházejí se semiautomatickými zbraněmi, je tu možnost vybítí té zbraně. To znamená, omylem ji natáhnete, chcete ji vybít, takže znovu natáhnete páčku, zmáčknete spoušť a ta zbraň se vám vybije sama. Je to bezpečnostní pojistka, zároveň nedochází k zatížení těch vnitřních součástí zbraně, které třeba u Hubenu jsou neustále ve stavu natažení. Tady to takto nefunguje, což je výhoda. Další pojistka je v oblasti vlastně spouště, na kterou jsme u Taipana zvyklí. Je to standard a další pojistkou je vlastně tato pojistka zásobníku, která když tam dáte zásobník a pojistku nezatáhnete, tak je perfektní, že ta zbraň nevystřelí. Protože kdyby vystřelila a vy ten zásobník nemáte dobře vložený, máte tam tak vysoký výkon, tak byste mohli ohluchnout. Jo? Je to opravdu potom rána. Takže musí dojít k zatažení té pojistky a potom můžete už střílet, jak je libo. Co se týká nějakého tlumiče, tak on je integrovaný, ten tlumič, vlastně celá hlaveň je v šraudu umístěna a konečná část u verze 420 je takhle velká, u verze 550 je opravdu robustní, to znamená tady. A ten tlumič to otlumí, uvidíte potom při střelbě, že nemusíte mít strach střílet ani v těch vysokých výkonech, kdy u té 635 jsme naměřili nějakých 180 joulů. Ještě k té váze, která mě opravdu ohromila, takže ta 420 verze má váhu 2,8 kg, 550 verze bez puškohledu má váhu 3,1 kg. Myslím si, že když nebudu vnímat pistole, tak je to zásadně nejlehčí semiautomat na trhu. Takže se máte na co těšit. Klasika je AR-15 grip, který si můžete vyměnit za ten, který vám vyhovuje. V základu ta zbraň bude chodit s klasickým prostě pogumovaným gripem, s plastovou lícnicí, aby vás to nestudilo v zimě, na co jste si taky stěžovali, nebo hodně lidí to připomínalo, že třeba u veterána dvojky nebyla ta lícnice, tak tady už je. Máte zde nastavitelnou plastovou bodku. Co bych ještě dodal, zásobník je u každé ráže vlastně 12 ranný, tím, že je robustní, tak se těch 12 ran vlezlo i do ráže 7,62, což je obrovská výhoda. A dále díky tomu novému ventilu, který je patentovaný, tak docházelo, nebo výrobce si ho nechal patentovat, protože vlastně jsou hrdí na to, jak ta zbraň strašně rychle zavírá, nebo ten ventil strašně rychle zavírá a zároveň jak efektivně pracuje se vzduchem.
My vám potom dáme určitě tabulku výstřelu, naměřeného počtu výstřelů při tom testovacím videu, kde uvidíte, že hodně lidí říká nebo bude říkat, že 300 kubických centimetrů je málo na tu zbraň. Není to málo, pokud využíváte kvalitně ten vzduch a efektivně hlavně, tak ta zásoba toho vzduchu je dostačující, ještě když můžete foukat na 300 barů. Klasika je horní Rieslišta, která je nakloněna o 20 MOA, což už bylo i na předchozích modelech. Tady je to ještě důležitější, protože z té zbraně budete střílet na velké vzdálenosti a to naklonění je tam zapotřebí. Co dále dodat? Myslím si, že to je zhruba všechno pro tu počáteční prezentaci. Já se strašně těším na to, až budeme dělat velké testovací video, protože tam teprve poznáte, v čem je krása u té zbraně. Je to o tom, že to je semiautomat, že funguje, nezasekává se a má extrémní výkon a mě to baví. V podstatě musím tu zbraň držet v ruce, aby mi nevyskočila při těch nejvyšších výkonech a to je teprve ta správná zábava. Takže mějte se a zase příště u dalšího videa.